Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme video z Brawl Stars. Můžeme jít na to. Takže já si to ještě vyzvednu tikety a XPčka za neodemčení mapy. Jo, asi někdo si možná všimnul, že to hraju na počítači. Ano, hraju to na počítači. Když tak, jak si stáhnout Brawl Stars na počítač, o tom můžeme udělat video někdy jinde. Teď ale mám trochu jiný video. Jdeme si hrát Robo Rumble, ale nebudeme si to dávat tady s melodií, dáme si to s rytmem, ano. Ten dostal ten hezký Brawl Pass skin. Tak, možná se někteří ptáte, proč si lidi nevyzvedávají tady ty odměny. Je to z toho důvodu, já to takhle mám, že teď, kdybych si to vyzvedl, tak Sandy už budu mít hotovou. A já jsem chtěl pak točit video, že si odemknu 2 legendární brawlery v jednom videu. A mám 1140 bits, takže si pak koupím ještě Surge. Ale mám 70 gemů, takže celý plán bude ten, že já si za gemy koupím 250 bits a za to si koupím z toho Surge za ty pici a pak si vezmu tohle a mám tu Sandy. Jo, asi takhle to bude a můžeme jít na to, dáme si teda Robo Rumble. Yes, Robo Rumble je prostě dobré. Tak a tohle je vlastně náš trezor. A my máme teď Wave 1, takže já začnu asi pomalinku ty roboty hledat. Hele, už byly 2 rovnou. Však máme normál, tak já bych chtěla, aby nám někdo jako trochu došel. Hele, oni budou asi u něj. Jo, tu jsou. Nazdar. Hezky já ten Frank zabil. Wave 3, tady už nám jde. Nazdar. Tady jde další. Nazdar. Tamhle jde taky. Nazdar. Tady jde nějaký silnější. Čtus. Tyjo, už máme víc hákaček. A už tady máme i bose. Já už na ně asi půjdu. Postupně půjdu zabít. Bacha. Oh no, teď jsem to dostal hodně. Ne, on jde za mnou. Ne. Já umřu. Pojď. Účko. Se na něj připravíme. Nezasáhlo všechno, nedal jsem to moc dobře. Ale bum. Pojďte na něj. Zabijem ho. To bude v pohodě. Wow. Hej, klídek hoši, klídek s těma robotama zase, jako jo? Klídek. Trochu jako klídeček, jo? Já nejsem jako nějaký robot speciál. Kde máme to velký robota? Oni ho zabili? Jo, co? A my jsme to samozřejmě vyhráli. Připadá nějaký robot. To je něco jako Nany. Na ten Nanyho, toho brawlera. Asi jo. Takže samozřejmě jsme to vyhráli úplně v pohodě. A dostali jsme další XPčka. A jo, půjdeme znova. Když to dávají všichni, tak jdeme znova. Když to dávají samozřejmě všichni, takže jdeme znova. Tak, a jdeme znova. My teď máme challenge hard, takže to bude mnohem těžší než normálně. Teď to bylo na obtížnost medium, takže teď to bude na hard. A hard je už takový těžký a medium je prostřední.
kdybyste někdo nevěděl, ale asi všichni víte. Takže jo. Zabil jsem další 2. A tady další s boxovacíma rukavicema, takže ten je dole. Tady je další, trochu jsem to seká, to nevadí. Jo, tady máme dalšího, takže ten je taky dole. Tenhle s boxovacíma rukavicema je taky. A my už tady máme robota a já jsem si krásně dobil ultinu. Takže jo, já mu ji tam teda rovnou pošlu. Ještě ne, onda jsem. Takže yes, teď je to úplně nádherně nahitovalo. Wow, teď jsem dostal, hodně velkou bídu jsem dostal. Drhej, Riko, dělej, to dáš. Pojď. Tady ještě nahoru ten Nany, je taky strašný, yes, my ho dáme. Nastar, hezky, gratuluju našemu týmu. Další tady. Jaj. No ne, no. To oni tam taky stáli úplně. Jsme dělali. Pojď. Další. Dole. Teď ten taky dole. Tamhle ten taky bude dole. Tamhle taky dole. A my jsme to zvládli úplně hezky. Easy. Úplně v pohodě. Super, teď se nám padla XPčka. To v celku ujde. 380 XPček. Není problém. Prosím, gemy. Přejte mi prosím gemy. Všichni teď napište do komentářů gemy. Ráda. No nic, tak pojď. Gemíky, tak pro nic. Nevadí. Gemy nevadí. Já bych dal ještě jednu hru, a to je Melody version. Jo, za to zase něco dostaneš. Jakože za to dostaneš Brawlera Melody. Nechci nic říkat, ale problém. Nevadí, to se můžu říct. Dám si zahrát Melody. Dám si zahrát Melody. No nevadí, tak já. Tak pojď. Bum. Kámo, oni jsou celkom nájemní, nebudu kecat. Jsou tam takový trošku nájemňáčci, no. Bum, hopla, jaj, tak se povedlo. No, viděl bych to tak, že asi po tady té hře bych to tady ukončil. Ukončíme to tady to video. A na mě jde tady ta mrcha. Takže čau. Hej, tady postupně prozabím. Takže plus. A vypadá to hodně bledě teda s naším týmem, nebudu kecat. My máme jeden game, Karol dává za mega velký damage. Tak pro nic. Kámo, prosím, to prohrám. Tak pro nic, no. Nevadí, já bych to video tady ukončil a končíme tady to video, tohle bylo trochu kratší video, má 10 minut asi typu, no nevadí,
Příště bude trošku delší zase video. A jo. Dejte sem odběr, like, ať dosáhneme minimálně 15 odběratelů. Nevím teda. 15 odběratelů. Jestli dosáhneme 15 odběratelů, tak určitě vyjde další díl z Brawl Stars, to vyjde i předtím. Jo, tak já bych to tady asi ukončil, takže čus.